Takže čus lidi, tady Beran a vítám vás u takového let's playe na Happy Wheels, překladu veselá kolečka. Divíte se, že to není Minecraft, ale to z toho důvodu, že se mě posrála myš. Tak jo, tak jdeme začít, dáme si nějaký Ultimate Payback. Já jsem zase čet playback místo payback. Ten tady zřeže synka. Ani policie tady není, proč jedu dozadu? Máme pokračovat tudy. Tak tudy pokračujeme. Omlouvám se, že nebyly videa. A z Minecraftu teď chvíli nebudou. Protože mám rozbitou myšku. Ne tu, co myslí. Jo. To jsem nějak trošku přehnal. Ale dal jsem to dobrý. Jedno kolo jsme si dali. Když si dáme teď nějaký chaos, nebo tady ten. Nějaký s čísilkama, co to asi bude. Je zase sekačka. Je ty vole. Já jsem se ani nerozjel. Prdeli. Znova. Tady píše restart level, a když je tam jakoby R-ko a když zmáčknu R-ko, tak to nerestartuje. A nevím, jestli to má restartovat, ale asi by to mělo. Tak koukám, že se tady ta hra hodně rozrůstá. Když to jsou chujoviny tady. A nikoho nekopíruju, prosím vás, jen jsem si to chtěl prostě zahrát. To neznamená, že kopíruju. Můžu si hrát co chci, kdy chci a proč chci. A je to prostě jedno. Cože, já jsem to nedal. Já si z mě prdel. Jo, teď jsem s tím hejbnul. Jo, tak já jsem to fakt nedal. To zkusíme znova. A nevím ani, co je cílem, prostě jedu furt rovně. Jo, jen 15 FPS, jo. 23. 23, nejfake. Teďkom se má někdy odhalit, že 17. někde. Já tomu teda moc nevěřím. No, tady na to serem je to těžký. Zase jsem s tím hejbnul, já jsem šulda. Nějaký City Crime City, co to bude? Načíte, jo, co tu je za blbost. Musíme odbrzdit a šipat nitra. Ježiš, to je blbost. Co to je? To nemá ani zvuky, jen ty nitra. Tak když připouští ten balon vždycky výhledový. Tyjo, kanál oddělaný. Co kdyby do ní někdo spadnul? Jeď. Mr. Burger. Mr. Bombastic. Tak s takovou uzínou tady. Ježiš, já si tam... já jsem to lesklem. Hledáme hodě do okolo. To chce like. Jeď. Hot dog. Teplý pes. Já tady znásilňuju klávesnici, on nepřidá. Dělaj. Urvali se mi ručičky, nic. Tady to je divný kolo, tady to hrát nebudu. To doufám, že zase neposunu. Co pak jsme ještě nehráli? Jo, Pokémona si dáme. Jakýho si vyberem? Ten je dobrý, toho si vezmeme. Jo, Pokémon, helmička. Gymnázium, jo, pokémonský. Co pak tady? Čau. Tyjo, tak to máme dobrý štěstí. To mám jako spadnout? Ani padák nemám. Ty vole, nohy v prdeli.
Jedu. Tyjo, krev za mnou chčije. Jeď. Jeď. Tak tady to je asi poslední kolo. Jedu. Pedobír. Finální. Co to je? Rovinka dolů. Dá se to tak říct. Ty vole. To asi hodně bavilo tohle. Jo, teď do mě bude šít, to vím. Takže musíme jít rychle dozadu. Ještě šulinu mě sundal. No tak nic, to si myslím, že by mohlo stačit pro první díl. Pokud chcete další, tak napište nějaký slušný komentář. A já se s váma loučím. Uživejte si prázdnin a čus.